Hezký večer. Dnes má svátek Dušan, tak doufám, že jste, milé dámy, svému partnerovi s tímto jménem už popřáli. Pokud ne, máte ještě chvilku času. A mám pro vás zároveň tip. Vždyť právě teď začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové královské hry a určitě by se nějaká koruna navíc hodila. Myslím, že jakýkoliv finanční dárek bude hezkým dárkem. Držím vám k tomu palce společně se státním dozorem a notářem, kteří sledují průběh celého losování. Dnes je 9. dubna a uznáme královské číslo, tím je 44, 43, 19, 58, 79, 7, šťastná sedmička, 73, chvilku strpení a už je tady další číslo, 27, 35, 16, 66, 80, 10, 68, dále pak losujeme číslo 53 a už je tam pětka. 57. 76. Je to napínavé až do závěru. 72. A poslední číslo 40. Teď už je ta chvíle pro vaši oblíbenou hru Šance milion. Tak pojďme začít nejdříve promíchání míčků. Už se tak děje. $585, $622. Už teď se těším na zítřejší losování. Na viděnou.